Vlastní fakulta. Sen, který se stal pro profesora Ladislava Rabušice a jeho kolegy realitou. V roce 1998 se jim podařilo získat podporu a důvěru ostatních fakult a založili vlastní fakultu sociálních studií. Vzpomínám si, když jsme poprvé dostali samostatnou budovu, tak jsme měli prázdné posluchárny, seděli jsme na zemi. Dneska vidíte, že slavíme 20 let, je to slavnost, mám motýlka Sako. Je to nádherný pocit. Saka a motýlci, ale i dlouhé večerní róby byly ve středu k vidění v brněnském hotelu International. Lidé se zde sešli, aby výročí fakulty náležitě oslavili. O reprezentační ples Fakulty sociálních studií byl opravdu velký zájem. Podle organizátorů byly lístky po zahájení prodeje okamžitě vyprodány. My jsme se jako spolek, studentská sekce IPS, rozhodli, že nám chybí na fakultě nějaká taková reprezentační, nějaká společenská událost, a proto jsme se obrátili na paní proděkanku s tím, jestli by to bylo možné, a tak jsme se k tomu vlastně dostali. Vedení poskytlo organizátorům potřebnou záštitu. Studenti však museli zařídit vše ostatní, od hledání prostor přes sponzory až po schánění kapely a vystupujících. Jednou z účinkujících byla i studentka a tanečnice Zuzana Sedmáková. Je mojím velkým potěšením, že jsem mohla vystupovat právě na plese mojej fakulty. Atmosféra je to super, lidem se to zřejmě páčilo a strašně byste to i s tanečním partnerom užili. V rámci oslav čeká fakultu ještě několik akcí. Tou nejbližší je série přednášek Průmysl 4.0 místo České republiky ve světě, která startuje v březnu. Promuni TV, Terezia Feriančeková a Klára Ješinová.